Dobrý sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s... Naše dnešní pozvání přijal doktor farmacie a příznivec alternativní léčby Zdeněk Procházka. Dobrý den. Dobrý den. Pane Procházko, vy jste vystudoval farmacii, přesto jste se rozhodl jít, řekněme, takovou jinou cestou v oblasti léčby civilizačních chorob. Co vás tady na tuto cestu dovedlo? Tak určitě poznatek, řekl bych založený na důkazech, že současná farmakoterapie, myslím tím ty hlavní léky, kterými léčíme, takže de facto dokáží odstranit pouze příznaky chorob, nikoliv jejich příčinu. Což si myslím, že na jednu stranu je relativně dost ale nemůže nám to stačit věčně. Podle odborníků stojí za vznikem nejrůznějších civilizačních chorob včetně nádorových onemocnění řada faktorů od genetických faktorů přes stravu ale také stres. A podle vás lze ten stres respektive ty dopady eliminovat podáváním vitamínu C. Tedy vy prosazujete pro řekněme prevenci tady těch civilizačních chorob právě terapií, vitamínem C. Jak to funguje a na základě čeho ten, ta vaše domněnka tedy je? Tak nejdřív bych řekl k tomu stresu, že skutečně je to příčina souvislost, která zřejmě je zásadní. Vidíme to na naší klinice v Jesenici u Prahy, kde už máme několik tisíc pacientů. A opravdu vidíme, že ta stresová osa je to, co vlastně vede člověka k nemoci a někdy dokonce k nádorům. Tak jsme se nad tím zamysleli, jestli můžeme ničit jen ten nádor, nebo jak to vlastně uděláme, co máme vlastně léčit, jestli náhodou třeba celého člověka. To si myslím, že je asi ideální situace. A zřejmě také je ideální zaměřit se zejména na jeho nervový a imunitní systém. A tak jsme přišli vlastně k vitaminu C, protože to je tělu vlastní látka, která by měla působit rovnováhu, zejména na úrovni nervového a imunitního systému. Máme skutečně za to, že pokud jsou tyto dva, to znamená nervy a imunita, v pořádku, tak pak je v pořádku celý člověk, celý jeho organismus. A vitamin C, znova to musím zdůraznit, je ta zásadní látka, která umí držet kapacitu nervového systému na takové úrovni, aby člověk odolával všemožným stresům. Stejně tak dokáže vitamin C držet imunitní systém v kondici. Pravda je taková, že je potřeba k tomu gramových dávek. Nemůžeme si vystačit s těmi doporučenými několika desítkami miligramů. Takže pak vidíme výsledky a podívali jsme se do říše zvířat, která dokáží vitamin C dělat z cukru sama. Člověk bohužel evolučně tu schopnost ztratil, takže ho musí přijímat. Ale, ale zvířata to dokáží a dám příklad, třeba koza si denně vyrábí 15, 20, někdy dokonce 30 gramů podle zátěže psychické a fyzické, v jaké se nachází. A není to jen koza, jsou to psy, mohl bych samozřejmě Takové příklady dát. Takže to je to, co nás přivedlo jít ve směru té přirozené reaktivity organismu, nejít v protisměru, jako vlastně je to v případě běžných léčiv. A vitamin C má velmi dobré výsledky. Jak řekněme v prevenci, tak nakonec i když už je nejhůř a potřebujeme něčím podpořit, třeba tu základní léčbu, tak vitamin se dáváme. A vy jste vycházeli také z nějakých studií, které proběhly v Americe, možná i u nás, nevím, z jakých studií jste vycházeli a jaké výsledky ty studie měly? Já musím říct, že když už jsem chodil do školy, myslím na vysokou školu v Hradci Králové, tak jsem se tam poprvé setkal s přednáškou ve farmakologii o gramových dávkách. A tehdy se mluvilo o tom, že existuje u nich šance, že budou mít protinádorový účinek. Samozřejmě s odstupem času dnes mohu říci, že to byl pan profesor Linus Pauling, nenositel mimochodem dvou Nobelových cen, který vlastně podal 10 gramů onkologicky nemocným už v té terminální fázi, dožili těch 10 gramů podal a pozoroval u nich skutečně radikální zlepšení kvality života i v tom stavu, tedy v jakém se nacházeli. A vlastně položil první základní kameny toho poznání, že vysoké dávky nitrožilně podané mají pravděpodobně protinádorový účinek. Pak celá ta problematika na několik, řekl bych možná i desítek let především v Evropě utichla. V Americe se ale neustále vyvíjela, až vlastně můžeme říct, že v posledních letech jsme, není to Bůh jaká záplava, ale jsou to desítky studií, které vlastně znovu poukazují na ten protinádorový efekt, dokonce ho i popsali, ten mechanismus, jakým se to děje. A to nás jaksi motivovalo, abychom z úrovně té naší společnosti Eduka Farm, protože opravdu vzděláváme lékaře a farmaceuty, tak nejen v České republice, ale i na Slovensku a dá se říct, dnes už napříč Evropou, s těmi výsledky lékaře seznamovali a jsou opravdu velmi zajímavé. Přesto ale. Pořád toto není léčba, která by byla preferovaná. Proč není preferovaná? Je to jenom doplňková léčba, nebo skutečně není přijímána českou onkologickou společností a českými lékaři jako relevantní, protože třeba nejsou dostatečné studie v té terminální fázi? Já bych řekl, že tak, jak se to nádorové onemocnění vyvíjí, tak i ten vitamin C dokáže v tom pro, ten proces ovlivnit. Takže nejedná se jen o ten samotný protinádorový účinek, ale jedná se především o podporu třeba protinádorové imunity. Ty vysoké dávky dokáží nádorovou buňku znovu označit pro náš imunitní systém. Nechci po zabíhat do podrobnosti, ale nádorová buňka se do značné míry dokáže zneviditelnit pro ten imunologický dohled. Takže to je třeba také vliv vitaminu C. Je to také antioxidační kapacita, kterou přináší, protože samo nádorové onemocnění produkuje vysokou míru oxidativního stresu, který podporuje šíření vlastně metastázování nádorového onemocnění. Takže nechtěl bych mluvit jenom o tom protinádorovém účinku, ale vitamin C je ve skrze prospěšný u nádorových onemocnění což konstatoval i americký onkologický ústav, ten slovutný National Cancer Institute, když řekl ano, vitamin C, ty vysoké gramové dávky snižují nežádoucí účinky základní protinádorové léčby, které jsou opravdu jako mnohdy závažné. Takže redukuje její toxicitu a tím pádem zvyšuje kvalitu života onkologi, ne, onkologicky nemocných. Takže takovýto statement toho National Cancer Institute máme. Zareagovala na to v roce 2014 Vědecká rada České lékařské komory, která řekla: Ano, nevidíme tam ještě úplný. Totální průkaz protinádorového účinku, ale právě díky tomu, že dokáže, dokážou ty vysoké dávky ochránit třeba tu zdravou tkáň proti radioterapii, chemoterapii. A tím pádem ta základní nádor, protinádorová léčba může lépe působit a zacílit se pouze na tu nádorovou tkáň, ale neníčí tu zdravou tak vědecká rada řekla, tak podávejte vysoké dávky vitaminu C ve spolupráci s klinickým onkologem. Myslím, že přímo tak zní ten statement té naší vědecké rady. To, že zatím na to nezareagovali, řekněme, onkologická společnost jako taková, nebo myslím, odborná společnost, anebo sami onkologové, ti zřejmě si to možná ani nemohou dovolit sami od sebe bez, řekněme, účasti těch guidelineů, které jsou mnohdy centrálním způsobem nastavovány, což nijak nekritizuji, možná je to i dobře, tak to trvá prostě strašně dlouho, než se ten pokrok vlastně do té standardní terapie prosadí. I když se to může běžnému posluchači i tohoto pořadu zdát jako science fiction, jako něco iracionálního, nemožného. Proč se to vlastně neprosadí hned, když už to víme? Ale je to tak, že jsme všichni vystudovali, je to nějaký pátek a žijeme třeba v nějakém stereotypu v té profesi. A opravdu nedávno jsem s jedním onkologem významným hovořil na toto téma. A velmi přátelský rozhovor, velmi bych řekl chytrý člověk, odborník s vysokým renomé. Přesto, když jsem mu povykládal celý ten odborný příběh, který je založený vlastně na vědeckých poznacích současné doby, tak mě řekl, že vlastně není schopen tomu věřit, i kdyby to byla pravda. Tak tuto jeho větu jsem si docela zapamatoval. Dokonec někteří onkologové ale předepisují nebo doporučují svým pacientům právě tady, ty, tady tu terapii vitamínem C. To znamená, že to není jakoby úplně neakceptovaný způsob, řekněme, podpůrné léčby. Určitě ti, kteří se na ten horizont dokáží podívat, přesto všechno, co jsem řekl, Dokáže vystoupit z toho stereotypu, tak vidí ten benefit pro toho pacienta, nemají žádné předsudky a využijí to, ano, ve prospěch toho člověka, tak to skutečně je. Ale čím to tedy podle vás je, že zatím to není vlastně ani hrazená léčba, nebo hrazená, řekněme, terapie? Ať tak musím říct, že vitaminoterapie obecně, snad se nespletu, když řeknu napříč Evropou, není terapie, která je obvykle hrazená z prostředků veřejných. Eh, protože bývá nakonec mnohdy i natolik levná, že si každý může uhradit sám, takže to bych možná neviděl jako hlavní problém. Ale ten problém, který jste zmínila, eh, to znamená eh, otázku, kterou jste řekla, proč to vlastně už není eh, běžnou součástí, třeba i doplňkovou součástí k hlavní léčbě, tak eh, to je opravdu něco, co svým způsobem je nepochopitelné, protože gramové dávky vitaminu C jsou prospěšné. Obecně u nemocí, za kterými stojí chronicky zánětlivá reakce. Samozřejmě ty chronické záněty většinou způsobuje právě naše hlava, to znamená centrální nervová soustava, která je v dnešní době zvlášť zřejmě pod tak obrovským tlakem, že na to člověk není připravený, musíme zřejmě ještě si tím stresem chvíli procházet, než se na něj budeme lépe adaptovat, protože jak si jinak vysvětlit, že před 20 lety nádor měl každý 16. člověk, konkrétně v České republice, a dnes je to zhruba každý třetí. Takže je to do značné míry epidemie a není to jenom nádorem jako takovým, protože. Je to vlastně zlomek a na tom zlomku jsou ty civilizační choroby. Můžeme hovořit od alergii počínaje, nádory konče, ale mezi těma dvěma situacemi jsou autoimunitní onemocnění, kardiovaskulární, neurodegenerativní, Alzheimerova choroba ty autoimunitní, to je vlastně revmatoidní artritida, roztroušená skřel, kronová choroba, zánět střev, že? Takže je to ale opravdu dáno tím, že těch faktorů je určitě mnoho, ale domnívám se, že jedním z nejdůležitějších je opravdu ten stres, kterým jsme začínali dnes. Že ten dokáže ovlivnit náš imunitní systém natolik, vlastně vychýlit ho ve směru prozánětlivém, proalergickém. A pak je otázka té nejslabší tkáně v lidském organismu. U mužů třeba ve věku 50 plus je to často tkáň prostaty, která zbytňuje fyziologicky, ale je to slabé místo mužů. A když takový muž je pod nějakým dlouhodobým stresem, tak právě na úrovni této tkáně se to projeví Třeba nádorovým způsobem. Vy jste hovořil o gramových dávkách vitamínu C. To znamená, že my, jsme my schopni ten vitamin C pokryt běžnou stravou, nebo je potřeba nějaké, řekněme nějakou, nějaký doplněk? E Dřív, když jsme neměli k dispozici farmakokinetické studie, to jsou studie jenom rychle pro naše posluchače, které se zabývají osudem léčiv v organismu, jak se tam distribuují a tak, a tak dále, proto farmakokinetika. Takže tyto práce známe k vitaminu C ne dlouho, řekl bych dokonce krátce. A ty nám objevili, e, vlastně osud vitaminu C v těle, ale hlavně nám sdělili, že on se zestřevá do krevní plazmy, zjednodušeně řečeno do krve. Takže když polkneme vitamin C, tak ze, ze zažívacího traktu do krve se vstřebává strašně špatně, protože je rozpustný ve vodě a střevní bariéra je tuková. Tak je jasné, jako když lejeme vodu na kostku sádla, tak víme, že přes tu kostku toho moc nepropasírujeme nějakého vodného roztoku. Nicméně my máme v zažívacím traktu transportní systémy, transportéry, kterými se ten vitamin C dostává přes tu střevní bariéru, ale těch ta kapacita těch transportérů je limitovaná. To znamená, že dejme tomu z jednoho gramu se mě vstřebá jenom zhruba pětina, takže nějakých 180 mg maximálně. A to je málo, protože ta 24-hodinová kapacita, tam ty studie zjistily, že se do toho organismu vlastně nedostane ani gram. Takže musíme, najít, musíme to obejít, proto nitrožilně, Protože když dáme přímo do žíly, tak samozřejmě infuzi, tak se zbavíme tady toho problému. A co se týká perorální formy, tam kolegové z Ameriky přišli s technologií, my jsme se k tomu připojili, že vlastně tu perorální formu zabalí do tukové látky, která je vlastní těm střevním buňkám, a tím pádem ten vitamin C takto ochráněný projde tou střevní bariérou. Takže existují a, prostředky, jak, a, jak mohou vlastně naši diváci určitě, eventuálně přijímat vitamin C v těch gramových dávkách. Určitě, Mám na vás určitě. poslední otázku, poprosím vás, jenom velmi krátce. Co byste doporučil našim divákům, aby žili lépe a zdravěji? Určitě je potřeba žít v pohodě, Nenechat se stresovat věcmi, které mnohdy nejsou hodny stresu. Jsou to, s proměnutím, pitomosti, které mnohdy člověk vyhlašuje jako za generální problémy. A, takže povznést se, být nad věcí, být v dobré náladě, to je opravdu základ zdraví, absolutní základ zdraví. Žádné léky to nemohou nahradit, to jsou jenom pomocné berličky. A potom, když se něco stane, dívat se nejdříve po těch látkách, které jsou tělu vlastní a kterých se nám nedostává. To znamená vitamin C, vitaminy skupiny B, B komplex, takzvaný kyselina listová a podobně. Takže určitě pestra, bohatá strava, pohyb, to všechno by mělo člověka udržet v té homeostáze, což je stav zdraví. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl farmaceut Zdeněk Procházka. Děkuji, že jste přišel. Já děkuji za pozvání.